Takže dobrý den, já jsem velice rád, že jste se dneska tady u nás na Hornbachu zúčastnili soutěže v hodu sekerou. Jak se vám házelo? No já si myslím, že to bude větší jakoby víc silou, jako se házet, ale jako nakonec to bylo v pohodě, spíš je to fakt o té technice, no. Jak můžeme dneska sledovat, poměrně dost tady fouká. Ovlivnil ten vítr trošičku nějak vaše hody? A docela jo, s tou lehčí sekerou to docela zanášelo, no. S tou těžší už tak moc ne, ale. To tak bývá, ta lehčí sekera je asi o 25 dekagramů lehčí, tudíž jí to ten vítr trošičku unáší. Co vás přivedlo dneska do Hornbachu? No my jsme kupali vánoční stromek pro kolegu a tak jsme vás tady viděli, tak jsme si říkali, že to vyzkoušíme. Tak to jsme rádi, že jste to zaregistrovali. Asi jste viděli i určité akční nabídky Hornbachu, zaujalo vás toho něco? Je, tak to jsem si bohužel nevšiml. Takže máte ještě šanci, můžete se podívat, tamhle jsou pro vás připraveny. Jinak, pánové, já bych vám tady rád předal takhle ceny. Každému vám dáme tričko a přívěšek, jehož součástí je svinovací metr. A věřím, že to bude pro vás příjemná vzpomínka na dnešní den tady na Hornbachu a zase se třeba tady někdy společně potkáme. Tak ať se daří, mějte se hezky. Ahoj, ahoj. Dobrý den, všimli jsme si, že jste se přišel dnes podívat do Hornbachu. Co vás sem dnes přivedlo? Ježíš Mariano, já zrovna tady nesu reklamaci do Hornbachu, ale doufám, že se to vyřídí a že to bude v pohodě. Tak já myslím, že to dopadne dobře, protože Hornbach vychází svým zákazníkům. Víte o tom, že Hornbach v letošním roce slaví 15 let od svého působení na českém trhu? Já jsem myslím někde zaslechl v rozhlase tu informaci a myslím, že jí říkali, že 6. tady bude nějaká akce v Porubě i tady. Tak to jsme právě my tady dneska a přivezli jsme vám ukázat ty dřevorubecké soutěže. Koukal jsem, že jste si hodil sekeru a docela vám to šlo. Co si myslíte, že je na tom takový nejnáročnější? No nejnáročnější jednak je třeba dát si pozor, ať si to člověk nezabodne dozad, to znamená příliš se nerozmáchnout. A jinak to bylo v pohodě, no trefit cíl. Takže jo, my jsme velice rádi, že jste dneska se sem přišel podívat a budeme se těšit, že i v budoucnu budete navštěvovat markety Hornbach. Děkujeme za návštěvu. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Jsme rádi, že jsme vás tady potkali v zahradním oddělení u Hornbachu a chtěli bychom se vás zeptat, proč jste sem dneska přišla? No dneska jsem tady přišla koupit si něco hezkého, no. Ještě nemáme úplně všechno, no. Zřejmě myslíte asi tím, jak se blíží vánoční svátky, že asi taky něco bude to směřovat k těm vánočním svátkům, že ano? No určitě. Dívala jsem se na nějaké osvětlení, tak něco na zahradu by mě potěšilo. Chodíte do Hornbachu nakupovat často? No určitě se tady zastavím docela často, když mám cestu vždycky. Tak to je velice hezké. Chtěl jsem se vás zeptat, víte o tom, že Hornbach letos slaví už 15 let, co je na českém trhu? Tak to teda nevím, je to pro mě nová zpráva, ale vím, že tady je dlouho, takže co se postavil, jsem tady povšel. Tak to jsme rádi, že chodíte nakupovat do Hornbachu. My tam máme dneska takovou akci právě k tomu 15-letému výročí a v rámci této akce tady i děláme s některými výrobky, které se v Hornbachu prodávají. My jsme vás tady zahlédli, jak si tady asi zřejmě vybíráte vánoční hvězdu. A při té příležitosti nás napadlo se vás zeptat, jestli máte také zahrádku.
Ano, mám zahrádku. No a my tady v rámci té doprovodné akce vyřezáváme ptačí budky motorovou pilou. Tak jsme se rozhodli, že vám takovouhle budku krásnou věnujeme a jistě najdete místo, kde na té vaší zahrádce ta budka poslouží ptáčkům, které tam létají. No tak určitě, je to pro mě veliké překvapení a beru to jako vánoční dárek. Tak to máte od Hrnmachu vánoční dárek, ať se daří a hezké Vánoce. Tak vám moc děkuji. Dobrý den. Všimli jsme si, že jste se přišla podívat do oddělení zahrady v Hornbachu. Co vás sem přivádí? Chtěla jsem se podívat na vánoční výzdobu. Tak, ano, a už jste našla svůj typ? Ještě jsem tam nedošla. Já si myslím, že určitě dneska je dlouho otevřeno, že to ještě zvládnete. Já jsem se vás chtěl zeptat, chodíte sem často nakupovat do Hornbachu? Často. Když jsme stavěli, tak jsme tady byli 5x denně. Takže asi by vás nepřekvapilo, když byste se dneska dověděla, nebo jestli to víte, kolik let slaví Hornbach? 15 let. Ano, to je správně, výborně, takže je vidět, že máte přehled. My tady máme dneska v rámci těch oslav takovou promo akci a pro zákazníky jsme tady předváděli vyřezávání motorovými pilami, protože motorové pily jsou součástí toho sortimentu, který Hornbach nabízí. Máte doma zahrádku? Máme. A používáte i na zahrádce motorovou pilu? Nedávno jsme si ji tady koupili. No tak to je velice hezké. No a právě my vám tady dneska dáme jeden takový návod, že my jsme tady dneska motorovými pilami vyřezávali i ptačí budky. Je to opravdu jenom udělané motorovou pilou a myslím, že třeba váš manžel v tom může najít inspiraci. Může udělat ještě jednu. Takže my vám tady s radostí věnujeme tuhle jednu budku, aby manžel mohl být inspirován a pevně věříme, že tato budka najde místo na vaší zahrádce. Děkuji.